Takže jsem se rozhodl vrátit se ke kořenům a postavit si klasický regulovatelný laboratorní zdroj s lineární regulací. Pracovně jsem to nazval jako humpolácký dřevní zdroj a rozhodl jsem se méně zkušeným konstruktérům popsat, jak takový zdroj postavit a jakým častým chybám se vyvarovat. Takže teď si ten zdroj postupně projdeme od vstupu síťového napětí až po jeho výstup. Takže první částí zdroje je trafo. No a to je hned první chyba. První částí zdroje ještě před trafem by měla být vhodná pojistka, protože ve zdroji je spousta částí, které mohou selhat, a pokud by tu nebyla pojistka, tak to selhání velice lehce vede k požáru. Další důležitou součástí klasického zdroje je síťové trafo. První požadavek na takové trafo je, aby bylo bezpečné. Nejlepší je použít moderní bezpečnostní toroidní trafo, nebo aspoň klasické plechové trafo, které je bezpečnostní, má přepážku mezi vynutími a tudíž ta vynutí jsou od sebe bezpečně oddělená. Různá stará trafa bez téhle střední přepážky nejsou moc bezpečná, jelikož primár od sekundáru jsou izolovány pouze trafopapírem, který časem může ztrácet své izolační vlastnosti, může navlhnout nebo se rozpadat a navíc na kraji toho papíru vzniká škvíra, kterou se může závit jednoho vynutí propadnout ke druhému vynutí, tím pádem vynutí se setkají, jsou izolována od sebe pouze lakem a ten už se prorazí velice lehce. Potom už se nebezpečné síťové napětí dostane až na výstup zdroje. Další požadavek je, aby trafo mělo vhodné sekundární napětí a také dostatečný sekundární proud a výkon. Další pojistka může být na sekundáru trafa, případně na výstupu usměrňovače a nebo až na výstupu zdroje. Nejdůležitější ale je, aby pojistka byla na primáru hned na vstupu síťového napětí. Další součástí zdroje je můstkový usměrňovač a filtrační kondenzátor. Tohle je dočasná verze, nikoli finální. Můstkový usměrňovač může být tvořen buď čtyřmi samostatnými diodami, anebo monolitickým můstkem. V každém případě musí být usměrňovač dimenzován na dostatečný proud. Další součástí je tedy filtrační kondenzátor. Někdy opomíjenou vlastností usměrňovače je, že výstupní napětí je o něco vyšší než vstupní střídavé napětí. Je to způsobeno tím, že usměrňovač usměrňuje špičkovou hodnotu střídavého napětí, nikoliv jeho efektivní hodnotu. Výstupní napětí usměrňovače vypočteme podle tady toho vzorečku. Napětí se zvýší 1,4x, přesněji odmocní na Z2x, a následně odečteme 2 V jako úbytek diodového můstku. Například při výstupní napětí transformátoru 30 V získáme usměrněné napětí 40 V. Další často opomíjenou vlastností usměrňovače je, že se nejedná o perpetuum mobile. Tím, že se výstupní napětí o něco zvýší, musí se výstupní proud o něco snížit. Dejme si příklad. Transformátor má výstupní parametry 1 A a 30 V. To je tedy 30 V. Potom výstupní napětí bude přibližně 40 V. Pokud bychom také odebírali 1 A, odebíráme vlastně 40 V. Tím odebíráme i 40 V z transformátoru, který je ale dimenzovaný na 30 V a tím ho přetěžujeme. Sekundár transformátoru musíme dimenzovat na minimálně 1,4x větší proud, než je proud odebíraný z výstupu usměrňovače. Ideálně pak na ještě více, protože usměrňovač není ideální zátěž a jeho činitel plnění je menší než 1. Filtrační kondenzátor musí být dimenzován na výstupní napětí usměrňovače s dostatečnou rezervou. Také by měl mít vhodnou kapacitu. Příliš nízká kapacita povede k příliš vysokému zvlnění na výstupu. Příliš vysoká kapacita ale také může způsobit problémy. Jednak to jsou zapínací nárazy, které budou pálit pojistku nebo poškodí můstek. A dále příliš vysoká kapacita neboli příliš dobrá filtrace způsobí, že úhel otevření usměrňovače bude příliš nízký. Bude příliš nízký i činitel plnění a díky tomu se trafo bude více zahřívat. Zvýšení filtrační kapacity tedy vede k většímu namáhání trafa, i když proud odebíraný z usměrňovače zůstává stejný. Zvolit extrémní filtrační kapacitu jenom tak pro jistotu nemusí být vždy dobré. Další důležitá věc je, že výstupní napětí usměrňovače musí být o něco vyšší, než je maximální výstupní napětí regulovatelného zdroje. Pokud například regulovatelný zdroj má mít výstupní napětí až do 30 V, musí vstupní napětí být ne 30, ale minimálně 35 nebo lépe 40 V. Musíme totiž zohlednit několik faktorů. Prvním je, že minimální úbytek regulátoru pro jeho správnou funkci je třeba i několik voltů. Další věc je zvlnění napětí na kondenzátorech. Jelikož kondenzátory se nabíjí vždycky na vrcholu půlperiody a potom se postupně vybíjejí až do příchodu další půlperiody, tak napětí na nich postupně klesá a tento pokles musíme zohlednit.
Další věc, kterou musíme zohlednit, je kolísání napětí v síti, jelikož odchylka sítě je plus minus 10%. Dále musíme zohlednit měkkost trafa, které vlastně při zátěži trochu sníží napětí a i diody vlastně zvýší trochu svůj úbytek při větší zátěži. Pokud napětí na výstup usměrňovače není dostatečné, tak zdroj nepracuje správně. Výstupní napětí je menší než požadované a navíc je zvlněné. Důležitou funkcí regulátoru je potlačit zvlnění a to může dělat pouze, pokud na něm bude dostatečně velký úbytek, a tedy pokud vstupní napětí bude o dost větší než výstupní napětí. Pokud mezi vstupním a výstupním napětím nebude dostatečně velký rozdíl, tak nemůže fungovat správně. Častou chybou konstruktéru je postavit regulovatelný zdroj například 0 až 30 V a napájet ho napětím také 30 V. Další součástí zdroje je elektronika regulátoru, ale k té se vrátím až při popisu téhle konkrétní konstrukce. Teď se přesunu na další společný prvek všech lineárních zdrojů, a to je výkonový tranzistor a jeho chladič. A právě ten tranzistor a jeho chladič jsou docela záludnou součástí lineárního zdroje a při jejich výběru konstruktéři často chybují. Je potřeba si uvědomit, s jakým ztrátovým výkonem si ten tranzistor bude muset poradit. Obecně výkon rovná se napětí krát proud. U tranzistoru výkonová ztráta je napětí mezi kolektorem a emitorem krát kolektorový proud. U lineárního zdroje je ztráta na tranzistoru dána rozdílem mezi vstupním a výstupním napětím krát výstupní proud. Jelikož lineární zdroj může pracovat i s velmi malým výstupním napětím anebo i do zkratu, jelikož dobrý laboratorní zdroj samozřejmě musí vydržet zkrat, tak v podstatě musíme počítat se součinem napětí na výstupu usměrňovače krát maximální zatěžovací proud. Jako příklad si dáme laboratorní zdroj, který má výstupní napětí regulovatelné do 30 V a výstupní proud maximálně 2 A, což je taková typická konfigurace laboratorního zdroje. Zdroj jde regulovat do 30 V, takže napětí za usměrňovače musí být, dejme tomu, 40 V. Proud je maximálně 2 A. Jelikož zdroj musí vydržet zkrat nebo práci při velmi malém výstupním napětí, tak v podstatě výkonová ztráta na tom tranzistoru se rovná 40 V krát 2 A a to je 80 W. Někteří konstruktéři se to možná neuvědomují, ale 80 W je opravdu velký ztrátový výkon a přeměnit tento výkon na teplo v choulostivém polovodiči a odvést z něj teplo tak, aby se nepřehrál, opravdu nemusí být úplně jednoduchá záležitost. Na těch 80 W vám rozhodně nestačí takovýhle chladič, ani takovýhle chladič, dokonce ani takovýhle chladič. Na to budete potřebovat chladič přibližně takovýhle. Ten chladič je dlouhý asi 30 cm, má velké žebrování a je opravdu masivní. Samozřejmě můžete použít větrák, potom se rozměry potřebného chladiče sníží asi na pětinu, ale větrák má své úskalí, potřebuje pomocné napájecí napětí, je hlučný, zvyšuje spotřebu, snižuje spolehlivost a navíc taky se zanáší prachem, takže je potřeba ho občas čistit a při jeho poruše, zanešení a podobně hrozí přehrátí zdroje. Jinak ten chladič, který tady mám na stole, jako příkladu, by snesl takový ztrátový výkon maximálně 20-30 W, tudíž ten zdroj s ním se vstupním napětím 40 V by měl maximální výstupní proud, dejme tomu 0,5 A až 3/4 A. Chladič je často podceňován a konstruktéři postaví zdroj obrovského výkonu s malým chladičem, který se potom následně přehřeje. No se to nemusí projevit hned. A takové ustálení teploty toho chladiče může trvat díky jeho tepelné kapacitě desítky minut až několik hodin. Takže pokud testujeme, zda se nám zdroj nepřehřeje, je opravdu potřeba ho testovat delší dobu. Že pokud váš výtvor přežil provoz několik minut, tak to opravdu neznamená, že je dobře dimenzovaný. Správné testování po tepelné stránce musí opravdu probíhat několik hodin. Takže v případě pasivního chlazení tohle je takových 25 W. A tohle to takových 80 W, pravděpodobně už s dvěma tranzistorama. Další připomínka je, že chladič se provozuje svisle s těmi žebry ve svislé poloze, takže tenhle chladič například by se musel provozovat takhle. Rozhodně ne takhle, ani takhle. Špatná poloha chladiče sníží jeho maximální ztrátový výkon třeba o třetinu nebo i o polovinu. To je teda velice důležitý výběr toho samotného tranzistoru. A přitom se taky velice často chybuje. První častá chybná úvaha je například,
Stavím zdroj s výstupním proudem 2 ampéry, proto mi stačí transistor, který má v datasheetu kolektorový proud aspoň 2 ampéry. To je chyba, protože ten datasheetový maximální kolektorový proud je uváděný pro stav v saturaci při velmi malém úbytku kolektor-emitor. A v našem lineárním zdroji bude úbytek kolektor-emitor mnohem větší, takových 30-40 V, a ten datasheetový proud rozhodně neznamená, že ten transistor snese tenhle ten proud při tak velkém úbytku. Když je transistor v saturaci, tak snese velký proud, protože úbytek kolektor-emitor je malý a tím i ztráta je malá. Ale když pracuje v lineárním režimu, úbytek je velký a tím i velká ztráta. Dalším údajem datasheetu, který je velmi často špatně pochopen, je maximální výkonová ztráta transistoru. Ta je uváděná pro teplotu pouzdra 25 stupňů, což je v praxi naprosto nereálná hodnota, jelikož ten transistor má v praxi daleko vyšší teplotu a díky tomu i maximální povolený ztrátový výkon musí být daleko menší. Pokud byste chtěli ten transistor udržet u těch 25 stupňů, tak byste ho museli chladit minimálně proudem ledové vody, ne-li rovnou tekutým dusíkem. Ani pouzdro transistoru, ani chladič, ani vzduch neodvádí teplo dokonale a proto je transistor vždy teplejší než okolní prostředí. Projeví se zde tepelný odpor z čipu do pouzdra transistoru, který najdete v datasheetu, potom tepelný odpor z pouzdra do chladiče a následně z chladiče do vzduchu, což je údaj, který můžete najít u chladiče, pokud ho někde kupujete. Všechny tyhle tři tepelné odpory se sčítají. Výsledný tepelný odpor vynásobíme výkonovou ztrátou ve vatech a získáme takzvané oteplení, což je, o kolik stupňů je transistor, neboli přesně čip transistoru teplejší než okolní vzduch. Takže příklad. Tady ten transistor má v datasheetu uvedený tepelný odpor z čipu do pouzdra 0,86 Kelvinu na watt. Tepelný odpor z pouzdra do chladiče bude, dejme tomu, 0,14 Kelvinu na watt. A náš příkladový chladič bude mít 1 Kelvin na watt, což odpovídá chladiči asi tak dvakrát většímu, než je tady to. Tak v našem případě teda tepelný odpor z čipu až do vzduchu bude v součtu 2 Kelviny na watt. Pokud bychom ten transistor zatížili tou datasheetovou ztrátou 150 W, tak 2x 150 bude oteplení 300 stupňů. To znamená, že čip by byl teplejší než vzduch o 300 stupňů. A jelikož vzduch má 25 stupňů, dejme tomu, tak 25 a 2x 150 bude 325 stupňů teplota čipu. A jelikož maximální teplota u tady toho transistoru je 155 stupňů, tak vám gratuluju, právě jste upekli transistor. Takže zkusíme situaci trochu změnit. Počítáme s teplotou vzduchu 35 stupňů v parném létě, radši. Výkon snížíme na 50 W a 2x 50 bude teda 100 stupňů plus 35 je 135. Je to teda jenom o něco málo méně než maximální teplota 155 stupňů, ale už jsme ten transistor teda neusmažili. Takže pro jistotu ještě trochu ubereme. Výkonová ztráta bude 40 W, potom nám vyjde 2x 40 je 80 plus 35 je 115 stupňů teplota čipu. To už je docela dost daleko od těch maximálních 155 a mohlo by to nějak spolehlivě fungovat. Takže s použitím jednoho tady toho transistoru KD502 a chladiče dvakrát většího než je tohle, můžeme pracovat s maximální výkonovou ztrátou 40 W. Stavíme zdroj s výstupním proudem 2 ampéry. Výstupní napětí bude do 30 V, takže napětí na vstupu regulace musí být takových 40 V. 2 ampéry krát 40 V, to je výkonová ztráta maximálně 80 W. A to je dvakrát tolik, než tady v našem modelovém případě. Proto musíme nějak snížit tepelné odpory. Tepelný odpor transistoru už nějak neovlivníme, takže můžeme snižovat tepelný odpor chladiče tím, že ten chladič bude větší, bude mít větrák a podobně. A pokud ani snižování tepelného odporu chladiče nestačí, tak už musíme použít výkonnější transistor, který má menší tepelný odpor, případně víc transistorů paralelně. Takže v případě použití dvou transistorů se nám celkový tepelný odpor z čipu až do chladiče skrz to pouzdro sníží na polovinu, tedy na půl Kelvinu na watt. Pak použijeme tady ten veliký chladič na dva transistory, který může mít tepelný odpor, dejme tomu, 0,6 Kelvinu na watt. Takže když to celé zdvojíme, tak máme tepelný odpor z čipů do toho chladiče půl Kelvinu na watt. Potom tepelný odpor chladiče, tedy chladič vzduch, je 0,6 Kelvinu na watt a celkový tepelný odpor z čipů až do vzduchu je 1,1 Kelvinu na watt. Takže ztráta 80 W krát teda tepelný odpor 1,1 Kelvinu na watt, to dá oteplení 88 stupňů
plus 35 stupňů teplota vzduchu a vyjde nám teplota čipu 123 stupňů, což je celkem únosná teplota ještě. Takže tyhle ty dva transistory KD502 na tomhle s tom chladiči velikým zvládnou teplnou ztrátu 80 W. Takže transistory budou dva a v emitorech budou mít odpory, aby se mezi nimi výkon rovnoměrně rozdělil. Takže jsme právě navrhli náš výkonový zdroj a navrhli jsme ho tak, aby nám teda neschořel ani když bude trvale běžet při maximálním odběru proudu, při jakémkoliv výstupním napětí a případně i při zkratu. Takže vidíte, že transistory a chlazení v lineárním zdroji opravdu nelze podceňovat. Až zase někoho uvidíte stavět zdroj s takhle malým chladičem a napíše si na to 0 až 30 V a třeba 5 nebo dokonce 10 A, tak mu řekněte, ať si to zkusí nechat běžet několik hodin v kuse a samozřejmě pod dozorem a s hasičákem v ruce. Nebo mu radši pošlete odkaz na tohle video. Zdroj samozřejmě musíte testovat v nejhorších možných podmínkách, to znamená při maximální zátěži, maximálním proudu a při minimálním výstupním napětí, protože přitom je právě ta ztráta na tom transistoru nejvyšší. Pak je samozřejmě dobré zdroj také testovat při zkratu, protože dobrý laboratorní zdroj samozřejmě musí zkrat vydržet.